Takže ahoj, zdraví vás Landa, s kamarádem. Dar. Ty vole, nějaký teplouš je tady zase na něj, vole. Takovej skin. No a zdravím vás u hry GTA San Andreas. Kam jdeš? Jo. Na multiplayer serveru... Oh shit. Na multiplayer serveru Maximum Overdrive. No, není to jenom náš server, je to prostě server všech. Prostě lidí, co ho mají. No a chtěli bychom vám toto ukázat, budeme samozřejmě hrát. Teď jsme zrovna na pingpongu. My vám to ukážeme, co to znamená. Poing, au. Neletěl jsem vejš. Ano, já jsem vůbec neletěl. No, takže mě to vůbec neletělo. Tak půjdeme na DD. Můžem. Kolikátku? 2. Jo, já jsem mal jenom DD, to bylo mítko DD2. Co? Jo, mě nepíše 0, tak pardon. Jo, tak jsme tady, akorát já si ještě vystoupím. Berem auto. To je blbý nápis. Berem si do kapsy. Jinak, kdyby si s náma chtěl zahrát, tak může napsat. Jo. My stejně uděláme video, jak tento jakoby server, jak zprovoznit. Na počítači není to, když si stáhnete GTA San Andreas. Není to pro... single player? No, musíte tam mít multiplayer, co znamená SAMP. No a hlavně není to pro klienty 3C, je to pro klienty 3B, 03B. Pojď na DD3. Jdeme na drift. Jo, takže. A budeme natáčet tak okolo 10 minut. Jo, tak ty taky něco švatli ty. Kámo. Hej, Sosan Liloch. A dáme si závody a na konci tak půjdeme do areny a tam se zabijeme. Navzájem se budeme vraždit. Jo, víš co, dobrý, byl jsem na The Ball. The Ball? No. Ne, ještě ne. Čekej, já si pustím písničky, jestli to bude slyšet. Ty chuj. Já jsem docela rychle jako s tím autem. Slyšíš to? Ne, vůbec. To je dobře. Hej, já jsem tu popohnal v auto najednou. Proč máš tu srajdu? Já si jdu vzít tohleto. No a... Tak kam jdem? Jo, závody? Ty babko, dělám hodinky. Jo, 3. Ty chuj, ty vole, smenta. 3. No, ty vole. Nějaký edol. Au. Tuto zatáčku jsme nikdo ještě nevybrali. Jo. Ty jsi fakt mentoš. Vypadně s tou tvojí hackerkou. Au. Jo, jsem ve vedení. Dáme dirt bike, to je lepší. Sakra, tam má ostrá zatáčka. Dáme X-Biker, kdo se dostane dál, má 3 životy, jo? Lomítko X-Biker 1. Dáme 2, nebo 1. Já radši 1. Tak 1, no. No, tak začínáš, co, kámo. mě to našlo to. Začínáš, já si už... Ne, pojedeme oba dva X-Biker. No tak. Já si beru černou. Si bereš 900 vajdu. No. 500? Ne, šlo z toho. 900, no, ty to říkal. No jinak budeme rádi, když nám dáte palec nahoru. Co znamená like? Co? Nějaký komenty? Říkám, co znamená like? No. Tak jeď. Abádu. Já se rozsekal. Jsi dole? Jo. Jeden pokus prý. A pojedeme oba dva vedle sebe, aby prostě bylo zabraný. Tak pojď, dělej, ale já už jsem za tou rampou, kámo. Tak čekej. Já už jsem skoro u těch schodů. Tak čekej u schodu. Jo, už tam je. Škoda, že to nemá nitro. Ty vole, ta kroska je tak pomalá. Pojď úplně od začátku. Tak jo, to je lomítko X-Biker. No. Hej, Socan. Když jak dlouho natáčíme, jenom tak. Pro zajímavost,
5 minut. Jo? No, tak to je chuj postižený. Čekej. Ty vole. Přisedni. Mně se tam sekla motorka. Jedu. Nebo já pojedu první, ať zabíráš mě. Já jsem spadnul, kámo. Já čekám za tou rampou. Jo, já už tam jedu. Hej, on je tu nějaký týpek úplně. Ty vole, ještě kdybych to trefil. Tak počkej, já už tam jedu. Ještě doporučuji. Mě jste teď někdy seknal. Jinak můžeme točit i Minecraft, kdybyste jste chtěli na nějaký server. Ne, mě se to tam posral. Ty dělej, ty. Bych si tady opek palačinky na to. Dělej. Teď jedu, víš, jak se to laguje. Hele, už tě vidím, hele. Ty jsi debil. Dělej, ty vole. Hapala, že by to dal. Ježiši, ty vole, přisedni si ke mně. No a přisedni si ke mně, ty. Já to dám sám. No, ty než to dáš, ty vole, tak bych se dočkal ráno. No a ty to dáme, ty vole. Ty krá. No, dělej, čekám na tebe. No, já jsem... to pytle. Jo, jsem tu. Jo, jsem tu. Ty vole, nepišti. Jsem tu, jsem u schodu. Hodiny. Takový bimbam. Máš? Nějaký zmrtný schodil dolů, ty vole. Se potni. Kdyby je dělal, tak mě nejde podle. Dáme to 15 minutový, protože teď už je 7 minut, kámo. Co? Dáme to 15 minutový. No tak můžeme. Kolik tě to sdílí teďko, jakoby schválí YouTube? 15. Tak dáme 14, co? No to je chuj postižený, on mě furt schazuje dolů, ty vole. Mě to úplně nějak blbne. No mě taky, hlavně mi tady nějaký týpek schazuje dolů. No tak, jo. Pojď na 2. Já už jsem na jednice, už to jedu znova. Tak přisedni. Teď zase... Jedu na 2. Už tam jdu. Tady je nějaký kent. A ne, ty jsi fakt mentál. Co, teď jsem nic neudělal? No jenom si schodil, viď? Tak pojedeš přede mnou teda. Yes, jsem tu. Jo. Jeď. To nedáš, vole. Ne, já vím, ale neřeším to prostě. Já taky ne, ale to je jedno. Ne, já jsem spadnul. Ten mentál mi vždycky schazoval, ale teď jsem schodil taky. A já jsem spadnul sám. Takovej. A někdy vám... Někdy vám ukážeme skiny všechny, co tu jsou a vybereme si podle toho, jaký se nám bude líbit. Mně se zrovna líbí Punkyrash. A rozsekal jsem se. Lilek už to dal. Já furt skočím vedle. Jo a jdeme se zabíjet, to je zábavný. Je to úplně první díl, protože mě to nikdy nejde. Mně to nikdy nešlo zprovoznit. DM1. A jdeme po sobě. A čekej na mě. Ne, tady je nějaký mentál a VIP, který si tě bude dávat. Tak dej DM2. Já už jsem na DM2. Ne, čekaj, já se jenom odkrouhnu. Jo, dá se zabít. A už je tu hej chlapeček. Čumchoj postižený už nemá šanci. Čekej. No a je tu hej kamaráde. Je tam někdo na té 2? Ne. Tak dám, čekej. Teď už je tu někdo, ale já ho zastřelím. Ne, to je chorý, toto. Jo, to je dobré. Mám tady nějaký metál na motorce. Jsem jak jsou nadrčím zmetka. Máš ten kulomet těžkej? No, to máš jenom ty jedný. Ty chuj, počkej, a nestřílej po mně. No, už je pryč. Takže 3, 2, 1, teď.
nevidím. Už tě vidím. Cípni ty. Oh shit, mám tak malinko života. Jo, vzal jsem si plný život radši. Takže ty, Kempo, na mě budeš střílet, jo? Se nedá prostřelit, sakra. Hackerka, no, jsem na ty granáty. Chcípni, hackerko. Tvédi si radši utří prdel. Jo, spadl jsem na plný životy, přesně. Čekaj, jak chci umět ten... Čekaj, jak se to dělá? No, nějaký mentální krotce tady, jo. Oh shit, já to házím pod sebe, ty granáty. Jo, chcíp si, kamaráde. Já to se třeba trochu na motorce. Už je pryč, hajzo. Počkej, já se chci naučit na trik. Jak se dělá kotrmolet do strany? No. Co? No. Ty to nevíš? Já to věděl. Ty nestřílí po mně mentálně, já to chci zkoušet, ne? Ty tak už nech mě. Počkej, já nevím, jak to dělá. Já to mířím, ale nestřílím. Nevím, jak to dělá, to jedno. No, cípneš! Jsi svině. Kolik času? 12,5. No, tak ještě dáme jednu hru finálovou a pak to ukončíme. Jsi to? Jo. V lodi, jo. Tady je nějaký dog, pojď na něj. Já nemám po sobě. Jo, už vím, jak se dá jako trmovat. Chceš to říct? Ne, Tak ne. protože ty bys mi to ani neřekl. Řek. Tak mi to řekni. No, když už to nechci říct, tak ty to neřeknu. Jak se nemůže trefit? Asi tu hej, kamaráde, takže finále vyhrávám. Jdem na ping-pong se rozločit. Já jsem, pro mě to blbý, víš proč? Protože já nemám nekonečno života. Jak vylezeš z toho jinam, tak nemáš nekonečno života. No, tak tady to skočíme a loučíme se s váma. Až to skočíme. Chuj, jeď, ty vole. Jeď. A u dalšího videa to bude zase na GTA. Ty jsi to přeskočil, nebo co? Jo, já jsem úplně přeletěl, tak to bylo krutý. Tak jo, No, tak tady se to. loučíme. Já jsem vyletěl. Ahoj.